ostrý. Je to velký a ostrý. Skoro už na ostrým. With marmalade skies, carry on, carry on, deeper to the rabbit hole. Carry on, carry on, until you reach the hallway made of gold. In all alone she moves into a broken paradise, surrounded by the crowded lights. Ten na sestup z Ostrýho. Hodíčka na letička. Řekni něco Michalovi. Zdravím. Tak, máme tady nějaký pozdrav. Tak, míříme si to z Ostrýho dolů. A i ten sestup je docela ostrý, nejenom výstup. Zpátky k autu.